Už se teda přímo dostáváme k tomu mandátu Palestina a tady vidíte nějaké jako kdyby atributy a toho prvního to byl takzvaný úřad vysokého komisaře Palestině Sir Samuel, který byl britský sionistický žid, ale v první řadě samozřejmě on, byť mu to nebyla náhoda, že tam Britové dosadili sionistického žida, ale ten Samuel na druhou stranu byl to přesně obrázek toho britského politika, který ty zájmy toho britského impéria staví zcela jako kdyby na první místo, takže i zájmy jako kdyby židů a sionistů jako kdyby byly až jako kdyby druhotné v tom jeho pojetí. Do značné míry je to pochopitelný, ale na druhou stranu taky jako samozřejmě mohl v mnoha ohledech se chovat i jinak. Ale byl to přesně jako kdyby britský úředník se vším všudy. No. A takže taky i on jako kdyby byl zodpovědný za do určité míry eskalaci situace v Palestině. A tam skutečně, jakmile vznikl ten mandát Palestina a jakmile těm palestinským Arabům bylo jasný, že to nebudou oni, koho ty Britové budou podporovat, ale že to právě bude ta stále zvětšující se menšina sionistických jako kdyby imigrantů do Palestiny, tak se stále víc obraceli jak proti Britům, tak proti těm sionistům. A to je vlastně třeba paradoxní, nebo možná dnešního pohledu, on zase se na to díval jako kdyby jinak, ale ten Samuel v podstatě jako kdyby omilostnil tam jednoho z největších radikálů těch palestinských Arabů, to byl takzvaný velký muftý, pozdější Haji Amin al-Husseini, velice významná postava potom pozdějšího palestinského radikalismu, který v podstatě se stal takovým hlavním vůdcem jako kdyby antisionistických postojů politických a pozdějšího jako odboje. A ten se dostal k moci zase díky Britům. A zase to pravděpodobně byla kalkulace, oni věděli, že zase nemůžou ty sionisty v Palestině nechat úplně posílit jako výrazně a že musí pořád jako vyvolávat konflikty. Byla jako by ta víc se potom stali vlastně terčem nenávisti vlastně ze všech stran. Jako kdyby. V počátku ti sionisté jim byli loajální, protože jim byli vděční, ale pak se ukázalo, že Britové už je zase ta otázka nějakého jako dalšího rozvoje o samostatňování té židovské Palestiny moc nezajímá, takže i řada sionistů se postupně začalo obracet proti Britům a Arabů lokálních samozřejmě už velká většina věděla, že jsou jako kdyby na zcela vedlejší koleji a že ta nemůžou rozhodovat vlastně o svým politickým osudu. No. Zde vidíte tehdejší pas, třeba britsko-palestinský. Vidíte tady vlastně známky. Všechno to bylo vlastně to jazyčně. Anglicko, arabsko, hebrejský, tam byly ty nápisy. Mám nějaký starý mince vlastně z té doby, tak taky je to vlastně v podobném duchu. Vždycky je tam anglický nápis a pak je tam překlad do arabštiny, do hebrejštiny. Vidíte tady jako tu obchodní vlajka, jinak se tam normálně používaly britský vlajky, ale tohle byla nějaká specifická, jako kdyby při určitých příležitostech se vyvěšovala tady tato. No a tady na té mapě vidíte ty sionistické usedlosti v Palestině vlastně doby britského mandátu a vidíte vlastně, že to červenou barvou, že to nejsou nějaký jako veliký teritoria, že to v podstatě jako dost roztroušený, ale jsou soustředěny v určitých jako kdyby oblastech, které byly třeba velice zajímavé z hlediska zemědělství. A na řadě míst samozřejmě žili Arabové a někde to vyvolávalo konflikty, ten příchod sionistů, někde menší, někde větší, ale spíš se to vlastně stupňovalo, protože, jak jsem říkal, nebylo zájmem těch sionistických nových vlastníků půdy tam dále zaměstnávat na té půdě Araby. A ta půda, nebo to zemědělství, to byl jako klíčový zdroj obživy v té arabské Palestině tehdejší. Ano, a to sionistické hnutí mělo zájem o to stejný. Takže samozřejmě tady jako kdyby vznikal ten konflikt a oni zase ti sionisté to vykupovali od těch velkých rodin arabských často, který prostě to brali jenom jako biznis a vůbec je to jako nějak nezajímalo politicky. A ti lidé, kteří tam jako kdyby žili a de facto, jako kdyby na té půdě měli právo hospodařit po generace, tak najednou zjistili, že jako obrovský podraz i jako kdyby ze strany těch jejich arabských jako vlastníků, těch velkostatkářů nebo velkomajitelů, jako kdyby, jo, a tak. Takže to mělo jako víc dimenzí, to mělo, jako kdyby, jo, že to. A samozřejmě
sionisté se chovali pragmaticky a tohle bylo jako zcela jako kdyby legální, jo, a tak dále, jo, a, ale ta situace v podstatě tam byla tak, že to samozřejmě směřovalo ke konfliktu a z obou stran to bylo jako pochopitelný, proč to dělají, co dělají a tak dále. A zároveň bylo jasný, že to prostě dopadne jako kdyby velkou jako kdyby nějakou jako eskalací, což se taky jako kdyby stále víc za té britské zprávy tam stávalo, ale na druhou stranu to nebylo jenom období konfliktu, tam byly jako relativně klidný léta, kdy nějakým způsobem to trošku pokračovalo v podobném duchu, jak za těch Osmanů, ale s tou stále zvětšující se sionistickou imigrací do Palestiny samozřejmě rostlo i to napětí, protože to prostě prakticky rovině se to promítalo dalšími, jako kdyby, že se to dotýkalo stále Arabů, kteří přicházeli nějakým způsobem o živobytí a podobně a radikalizovali se, obraceli se proti Britům i proti sionistům. Chcete se tady k tomu na něco zeptat? Tohle je poměrně jako důležitý moment toho vzniku, vlastně té podstaty vzniku toho jako politického konfliktu, že se si to jako prakticky dá představit, proč to vzniklo. Je to fakt jako nesouvislo s náboženstvím, ale čistě s praktickýma věcma, jo. To, že prostě lidé ztráceli práci a ztráceli na úkor někoho a pak si jako kdyby byli nespokojení a zároveň nemohli nějakým způsobem zlepšit svou situaci, tak se zradikalizovali. Jo. A sionisté naopak hájili své zájmy a chovali se jako kdyby legálně v kontextu té doby i v kontextu toho, co jim Britové umožňovali. Takže jako kdyby, jo, to největší odpovědnost fakt byla tehdy na straně Britů, jako kdyby, jo, kteří vlastně využívali, věděli, ti Britové věděli, co tam dělají, věděli, k čemu to, nebo mohli si dobře uvědomit, k čemu to povede a přesto tomu jako pokračovali. Takže to je jako kdyby další základ, jo, že to prostě není jenom těma zlejma Palestincama a Hamásem a tak dále, kteří jako za všechno můžou, ale a tím je jako kdyby nějak nevyvinuju ty radikální organizace, ale má to nějaký jako kdyby kořeny a má to nějaký jako mechanismy, který tam zase nastavili jako kdyby Evropané, jo? Takže o 100 let to můžeme chápat poměr jako jiným způsobem, ale je potřeba se podívat na ty kořeny. Něco k tomu? Koho zajímá? Tady vidíte ty přistěhovalecké vlny velké a vlastně tyto se jmenovaly Alia, to znamená hebrejský vzestup. A je to taky jako kdyby teologický pojem, jako kdyby i duchovní jako kdyby vzestup. A vlastně můžete vidět, že ještě dokonce za už vlastně ty první vlny, a ne nějak velké, ale zase neúplně zanedbatelné, že byly už třeba i za ty osmanský říše, dokonce ještě před Herzlem. Já jsem říkal, že Herzl nebyl vynálezce konceptu sionismu, ale spíš byl jeho propagátorem a velmi schopným organizátorem. A vlastně už před Herzlem existovaly nějaký izolovaný sionistický aktivity, který i v té osmanské říši tehdy byly schopny vlastně tam přesunout určitý počet židů z Evropy a nějakým způsobem tam začít hospodařit. A tehdy to většinou bylo relativně harmonické. Nebyla tam nějaká atmosféra konfliktu, protože těch nových přistěhovalců tam prostě bylo málo. A oni tam zase na druhou stranu přinášeli, byli to lidé vzdělaní s dobrými znalostmi, tam přinášeli nové technologie, ti Arabové taky vlastně se od nich ledas to třeba naučili a vlastně tehdy to vypadalo tak nějak jako harmonicky, že ale to se samozřejmě začalo měnit, jak se proměňoval ten poměr těch lokálních starousedlíků a těch nových přistěhovalců. Jako je, no. A tady pak vidíte i ještě před první světovou válkou druhá alia, další nějakých 40 tisíc, takže to nejsou úplně zanedbatelné čísla, ale zároveň to ještě nějak dramaticky neměnilo tu demografii té Palestiny. No. A pak vidíte, jak se to vlastně zase narůstá po druhé světové válce během toho britského mandátu. Ne nějak úplně šíleně, ale pak hlavně přichází, že jo, 30. léta v Německu a v té době minimálně ze začátku pořád ještě nejsou nějaké větší omezení. Takže velkému počtu třeba německých židů se podařilo vlastně uprchnout do Palestiny. Řada z nich šla do Ameriky, jo, typu třeba Einsteina, ale někteří šli poměrně výrazná část šla i do Palestiny. Jo. Čtvrt milionu německých, nejenom německých, ale velká část z nich byli němečtí židé nebo židé ze zemí, kde prostě hrozil jako kdyby antisemitismus a autoritativní pro nacistický jako kdyby režimy, jo. Tak ti samozřejmě prchali.
v té době to ještě jako kdyby legálně nějak šlo, by třeba přišli o všechen majetek, ale prostě fyzicky se jim podařilo vypadnout z toho nacistického Německa a zachránili si život a začali budovat vlastně svou existenci někde jinde. No. Takže to bylo 250 000 lidí a to samozřejmě se z pohledu těch palestinských Arabů to bylo jako největší problém, protože to byla fakt obrovská už jako kdyby vlna lidí a z hlediska toho konfliktu a té půdy, tak to bylo jako kdyby, tak to bylo pro ně, tak to bylo samozřejmě pro ně jako velký problém a oni jako chápali, že ti jako lidé jsou jako v nebezpečí, ale jako ať si to řeší jako Evropané nebo Západané vlastně na svůj úkor, nebo ať jdou do té Ameriky, si možná říkali a podobně, ať to jako kdyby neřeší na náš úkor, jo, a tak vlastně myšleli. A vlastně vedlo to ke stále větší eskalaci i jako kdyby napětí a násilí ze strany palestinských Arabů, protože ti byli jako kdyby nejvíc jako kdyby nespokojení s tou situací. A Britové potom, jak jsem říkal, tam v roce 35 tam vypuklo velký arabský povstání, který fakt jako kdyby už z hlediska Britů bylo velmi, velmi nebezpečný. Museli tam poslat velké množství policistů a vojáků a dost jako kdyby brutálně to začali rozhánět a v té době si vlastně uvědomovali, že už se jim to taky může vymknout z kontroly a že pokud fakt budou Britové dál podporovat přistěhovalectví, tak už příště jako Arabové tam skutečně můžou jako způsobit obrovské nepokoje a může z toho vypuknout jako otevřená jako válka. Jako kdyby, jo. A to Britové nechtěli, takže pak to jako kdyby začali zastavovat, ale naopak ten holokaust v Evropě se začal stále víc jako stávat reálným a z hlediska jako lidského, tak to byl pro ženy problém, že se tam nemohli dostat, jako kdyby, no. A stále víc států, včetně Spojených států, Kanady a tak dále, tak jako těch přistěhovaleckých zemí stále víc jako nastavovali kvóty. Takže prostě, že se často stávalo, že Židé neměli z Evropy vlastně kam uprchnout a dokonce někdy se stalo, že připluli do Ameriky a tam je prostě ti imigrační úředníci na tom Ellis Islandu v New Yorku je nepustili dál a poslali je prostě zpátky do Evropy a tam už potom jako neměli většinou šanci. Ti lidi do toho, že většinou dali všechny jako peníze a všechny úspory, aby se mohli vystěhovat a už prostě ani neměli finančně na to, jako kdyby z Evropy znovu vypadnou, nehledě na to, že to bylo stále těžší. Takže řada tady z těchto lidí potom skončila v koncentrácích a byla zavražděna. A pak je tady ta tajná přistěhovalecká vlna během druhé světové války, nebo jako kdyby neorganizovaná, a to byly právě jako kdyby různí ti uprchlíci, kterým se různým jako pokoutným způsobem podařilo dostat do Palestiny přes ty různý britský omezení a podobně. A samozřejmě 100 000 lidí není úplně málo, ale zase z hlediska Židů, kteří zahynuli během druhé světové války nebo té celkové židovské populace, těch zhruba 15 milionů lidí v tom tehdejším světě, tak je to relativně jenom malá část, no, které se jako během druhé světové války dostali do Palestiny. Je to výrazně méně než v těch 30. letech, tady můžete jako kdyby vidět. No, a že to je samozřejmě jako kdyby důsledek toho, těch britských omezení a samozřejmě bylo to potom jako vnímáno jako britská vina. No. A na druhou stranu Britové o tom přemýšleli pragmaticky, protože fakt nechtěli, aby se ten celý Blízký východ arabský proti ním postavil, takže jako kdyby v tom zase to byla prostě ta obouraká politika, jako kdyby, když se snažili jako vycházet vstříc všem stranám a zároveň si všechny v podstatě znepřátelili, takže ten kredit Britů prostě v té Palestině šel strašně dolů a s těmi omezeními ty židovské imigrace, to samozřejmě i velká část sionistů se velice rychle začala obracet. I ti, kteří jako kdyby byli pořád loajální, i ti jako kdyby umírněnější liberální levicoví sionisté se začali jako kdyby obracet proti Britům a začali jako kdyby celkem oprávněně činit zodpovědné za velkou část vlastně těch problémů, které se tam jako kdyby objevily. No. Tak, dotazy tady k tomu. Můžu se zeptat určitě. Alia? Prosím. Ta Alia, co to? Jo, já jsem to říkal už na začátku, a to je ta přistěhovalecká vlna. A znamená to, jako kdyby, doslova to znamená vzestup. A což je ale jako kdyby na teologický pojem judaismu vlastně jako kdyby duchovní vzestup, ale vlastně takhle to bylo, se z toho stal jako politický pojem a v hebrejštině moderní to znamená jako přistěhovalectví. Jako kdyby, jo, takže tak. Děkuji.
A jenom pro zajímavost, opak toho je Jerida, a to znamená se hebrejský sestup, jo? To je zase jako kdyby to znamená jako kdyby duchovní úpadek. A on je skutečně jako pravda, že z dnešního třeba Izraele řada Židů z různých důvodů jako kdyby stěhuje pryč, jo? Třeba mimo jiné, nevím, nemám k tomu teďka jako data, ale může to být třeba i jako kvůli té koronakrizi, protože tam jsou jako extrémně tvrdý opatření, jo? A omezený pohyb a podobně. A taky, že řada takových jako kdyby liberálnějších Izraelců je nespokojená s politikou a s tím třeba s vládou Netanyahu a vlastně vidí, že po 10 letech, nebo jak on dlouho tam vládne, vlastně se ten izraelský politický systém je nastavený tak, že on tam vždycky nakonec u té moci zůstane, i když třeba už není zdaleka tak populární, ale vždycky prostě ten systém mu nějakým způsobem, on ho dokáže využít, že to pro něho výhodné a zůstane tím premiérem, být třeba trestně stíhaný, jo, a podobně. Takže z těchto důvodů, z politických, anebo z důvodu, dřív to bylo konfliktu, nebo nechtěli třeba někteří Izraelci sloužit v armádě, bojovat proti Palestincům a tak dále. Z mnoha důvodů taky odcházeli z Izraele. Jo. Takže o tom se často jako nemluvilo. Většinou ta izraelská jako kdyby státní propaganda tak mluvila o tom přistěhovalectví, ale už se nezmiňovalo, že třeba velice podobný počet lidí, který tam třeba přišel během roku, tak taky jako odešel. A taky to souvisí s tím, že Izraelci většinou nebo často, pokud mají možnost, tak mají víc pasů, jako jo, že si nechávají, pokud mají možnost, tak mají jako kdyby určitou zálohu, protože každý má nějak jako trošku pořád cítí nějaký pod sebe záchovy z hlediska dřív té nestabilní situace Izraele na Blízkém východě, tak právě i různý další faktory a že taky v Izraeli nebylo vždycky úplně lehké žít, jako kdyby samozřejmě, a je tam velice draho, takže pokud jo, třeba Německo nabízí Židům, hlavně těm jako z území Německa, že můžou získat občanství, teď třeba i Španělsko a podobně, když prokážete, že jste sefardský Žid původem ze Španělska, tak vám Španělsko, Portugalsko udělí občanství. A většinou tady řada Izraelců má víc pasů. A mají taky ty rodiny, žijí různě po světě, že jo, a ta společnost je velmi kosmopolitní a prostě řada lidí z různých důvodů tam odchází, já nemusí to vůbec ani souviset s politikou, ale čistě prakticky, nebo jako, že jo, jako mladí lidé třeba chtějí žít někde jinde, poznali, nebo chtějí jít do Ameriky, často, že jo, se jde, že jo, spousta lidí touží potom jít do Ameriky, tak to se prostě tam jako děje, tam je to pouto mezi Amerikou a Izraelem a tou těma židovskými komunitama velmi propojený, takže jako zcela přirozený, že řada lidí odchází nejen z Ameriky do Izraele a naopak, jako pro mnoho lidí je pořád jako daleko pohodlnější žít v Americe, jo, a vydělat tam víc peněz a nejít tam na vojnu a tak dále, jo. Takže tohle jsou jako kdyby různý jako praktický důvody, třeba Židé odcházejí z Izraele, ale nemusí to být vůbec, nemusí to souviset s politikou. Rozhodně. Tak se ptejte, teďka vás neslyším. Nevěděla jsem, co mám počuť. Až počas 5. alie počet Židov byl větší jako počet Arabů na území Palestiny? Ne, ani potom. Já ještě uvidíte mapky, dokonce ani ještě po té 6. 7. alii pořád to bylo jako výrazně ten poměr byl minimálně dvounásobný ve prospěch Arabů. Ale už to byla jako obrovská změna, jo? Viděli jste tam ty 4% a ne, najednou to bylo skoro 50 na 50, nebo 30 na 70, jo? Dejme tomu, jo? Což je jako obrovská jako kdyby proměna, jo? Takže to ještě uvidíte na mapách, jo? A pak v té knížce to je taky docela myslím, že přehledně snad znám. Dobře, děkujem. To je super. Klidně můžete se ptát, ale lepší bude vždycky, když zvednete ještě tu ručičku, to bude jednodušší a uvidím, že se hlásíte. A jako můžete se samozřejmě zeptat i tak, ale jenom pro spíš přehlednost, pro mě je to trošku jednodušší a i vím, jako s kým mluvím, tak to je jako fajn. Jako. No, tady vidíte jenom, zase to je spíš takový ilustrační obrázek, jenom reklamy z tehdejší Palestiny. A teď zase chci na tom ukázat, že to jako nebylo jenom o konfliktu, ale prostě to bylo normální jako země, kde se kultura vyvíjela dynamicky, tam přišlo řada i zajímavých umělců, třeba židovských, právě třeba z Německa, jo, že prchali významní architekti, grafici, malíři a podobně, a tam jako byli činní a to je velmi inspirativní oblast. A
vytvořili dál. A to jsou různý jako plagáty z té doby. A ty úplně jako první zoologická zahrada v Palestině. A ten plagát, ten největší, ten Visit Palestine, ten je jako hrozně slavný do dnešních dnů. A vlastně to bylo namalovaný, to namaloval sionistický židovský grafik. Ale vlastně Palestinci si to adaptovali jako dneska jako svůj symbol. Jako je to hlavně, je to hlavně jako kdyby používaný jako kdyby v kontextu jako kdyby Palestiny, jako dnešní arabské Palestiny. Jo? Tak jako zajímavý, jak se třeba posouvají významy tady některých tady jako vizuálních symbolů. Je to hrozně slavný plagát, tady ten, možná jste ho někdy viděli. No. A tady pak jenom zase, abyste měli trošku představu, tady jsou nějaké fotky z tehdejší Palestiny a tehdejší Židy, tam vlevo nahoře nějaký židovský obchodník a jeho krámek, vpravo jsou vojáci, jako kdyby asi beduíni, uprostřed pochodují berečtí vojáci na nějaký přehlídce, bubnujou. Vpravo dole rabíni navštěvují v Hebronu Abrahamovu svatyni. A vlevo dole vidíte takové moderní město a to je vlastně dnešní, Tel Aviv. A je vlastně z toho vidět, jako, myslím, že i z té letecké fotky malý je vidět, jak to bylo jako moderní. To bylo fakt jako město, které vzniklo na v podstatě žluté, ne zelené louce, ale žluté duně u moře. A já jsem říkal, že tam právě přišlo spousta architektů z Německa, kde byla jako velmi často, že jo, a funkcionalismus právě pocházel i tady právě od nás, že jo, Tugendhatku, tady znáte, že jo, ale zároveň jako to bylo, jako tím jádrem bylo to výmarské Německo, tam byla ta škola Bauhaus. Určitě jste ten název slyšeli. Mimo jiné je to docela hezký seriál o té škole, vlastně, jak to tam fungovalo. Tak se to jmenuje, v češtině je to, myslím, Bauhaus, byť v němčině to má nějaký trochu jiný název, ale na ČSFD si to najdete. Tak je to, pokud vás třeba zajímá trošku architektura nebo moderní umění, tak je to fakt jako dobrý se na to podívat, na to asi 6 dílů. No a řada z těch architektů německo-židovských právě přišla do Tel Avivu, to bylo takový jako sekulární centrum sionismu a tam jako začali tvořit, dostali možnost tam stavět a dneska se to dokonce dostalo do UNESCO a ty funkcionalistické domy jsou vlastně jako kdyby chráněný, je tam mají muzeum, je tam zajímavý, některý jsou jako hrozně pěkně opravený, on je tam hrozně jako to klima středomořské, jako svým způsobem drsný, protože tam je na jednu stranu hrozně sucho a pak zase v zimě je tam hrozně vlhko a ty budovy jako tím dost trpí, jako kdyby jo, daleko víc než třeba u nás a pokud se fakt jako ty baráky do toho neinvestujete, tak to dost pusté, jo, takže někdy tam jako, nebo jsou tam různý prostě přístavby, že některé ty domy nebyly památkově chráněny, tak jako tady taky prostě v Brně je spousta funkcionalistických baráků hrozně divným způsobem, protože už ani to není poznat, že to, jo, takže tam je to trošku jako podobný, ale teď jako, jak se dostalo do toho UNESCO, tak vlastně i to jako začalo přitahovat turisty víc a dneska je to daleko jako patrnější a i ti jako místní si to vlastně víc uvědomují, jak je to vlastně architektonicky zajímavý, ale je to spíš jako fakt taky fanšmekry moderní architektury. Celkově jako Tel Aviv není nějak extra zajímavý, je to vlastně jaký normální středomořský město, spíš ten život zase je takový jako velice živý a ty pláže jsou tam pěkný. Pak je to vlastně propojený s tím původně arabským městem Jaffa, kde taky teda zase v průběhu té pozdější první války tam jako kdyby došlo jako kdyby k etnickému čištění. Ale zase pořád tam žije relativně hodně Arabů, jo, takže tam v té části třeba, když tam se jdete večer projít, tak tam najednou uvidíte spoustu arabských dětí a mladíků s vodními dýmkami a zahalených paní, jak tam korzují vlastně a tak dále, ale je to pořád jako dneska už je to jako kdyby součást toho Tel Avivu, takže ale je to jako, pořád jako takový výrazný jako arabský prvek v tom Tel Avivu dnešním, možná se tam někteří z vás byli, tak to znáte, nebo až skončí korona snad brzo, tak se tam bude, je to určitě zajímavý to vidět jako na vlastní oči. No, a tady trošku zase politologicky víc k tomu vývoji vlastně formování nějakých jako kdyby politických struktur v té britské Palestině. Tady vlastně můžete vidět ty hlavní proudy, které tam vlastně krystalizovaly a v podstatě ty, no to samozřejmě, tam bylo to silný, teda to sionistický hnutí, ale to zase jako sionista, aby byly jako kdyby různý proudy a asi možná se slyšeli jméno David Ben-Gurion
a potom pozdější první premiér. Ten byl v podstatě, jako kdyby se dostal do čela toho tak jako levicově socialistického pojetí sionismu, který bylo velmi, velmi silný v té britské Palestině. No. A původně jako dominoval v podstatě tomu té Palestině, ale tam jako krystalizoval potom křídlo jako nespokojené s tím Ben Gurionem a s jeho vedením, s jeho dalšími kolegy. A oddělilo se vlastně ve 30. letech takzvaní revizionističtí sionisté. A ti se potom jako kdyby velmi proti levicově vyhranili, až vlastně se přiklonili k takovému až jako kdyby nacionalistickému šovinismu. A tam vlastně zase hlavní postavou byl Vladimír Žabotinský, původem vlastně z Oděsy žid. A ten, to, to je zajímavý, protože v Evropě, a teď jako to nechci srovnávat jako s možná s Itálií fašistickou, ano, protože skutečně třeba i Žabotinský do určité doby se jako kdyby inspiroval tím Mussoliniho režimem. Jo. To samozřejmě potom skončilo v době, kdy Mussolini začal zavádět antisemická opatření, což ale nebylo na začátku. Jo. Třeba zajímavý v té Mussoliniho fašistické straně byly ze začátku i Židé, jako kdyby, jo. Až pak tam pod vlivem Hitlera se to jako kdyby začalo měnit. Ale jako ten model té autoritativní politické strany a toho nacionalistického politika, to bylo v Evropě strašně silný. Jo. Když se podíváte do Maďarska, do Polska, do Rakouska. Jo, to nebyly demokraté. Jo. Fakt ta první republika byla dost jako kdyby výjimka v rámci té střední Evropy. Jo. Pak tady samozřejmě byla ta Británie, Francie, které jako byly super, co se týká jako režimu, ale byly to zase ty koloniální v podstatě jako kdyby mocnosti. Jo. Takže jo, je fakt jako svým způsobem to Československo a ta demokracie československá byla hodně, hodně unikátní v té době. Jo. Evropa zdaleka tak demokratická jako kdyby nebyla. Jo. A taky jako velice brzo potom na to Československo dojelo. Jo, a tak, ale že ten model jako těch ta taková jako levice versus nacionalisté, to nebylo nic neobvyklého, to bylo úplně jako pod ten evropský vzor, jo, takže tak to krystalizovalo tehdy i v té Palestině. A ti revizionisti s těmi laboristy se nesnášeli stále víc a víc a pořád se obviňovali a úplně v podstatě pak dá se říct, že jako skoro přerušili nějakou komunikaci a v podstatě proti sobě konspirovali a tam byly jako kdyby osobní vlastně nenávisti. A potom vlastně, když zemřel Žabotinský, tak se stal vůdcem těch revizionistů Menachem Begin a taky potom pozdější premiér a ten se prostě úplně nesnášel s Ben Gurionem a prostě oni se ani neoslovovali jmény a podobně, jako to bylo prostě jako to, totální jako kdyby protiklady, jako kdyby dva osobní, no. Ale to pak až později ještě se o nich budeme bavit, no. A pak tam byly, ale ne moc výrazný, různý jako kdyby nesionistický židovský organizace, a to byly ty, hlavně združovali ty pobožný židy, ty takzvaný charedim, správně to hebrejský výraz, to jsou ti ultraortodoxní, a v podstatě jako ten sionismus moc nemuseli, protože oni na jednu stranu, jako jo, rodí se tady nějaký židovský stát, je tady stále víc židů, ale to nejsou židé, jak my si je představujeme, to jsou nějací tady prostě sekulární, kterým vůbec nezajímá náboženství a oni tady nějaký nový ideologie zavádějí a podobně a vlastně se jich jako neby báli a vytvářeli jako vlastní nějaký jako organizace, které nebyly jako sionistický a někdy dokonce byly i velmi protisionistický. Řada vlastně tady z těch charedim současných v Izraeli. Mimo jiné, proto je tam i tak jako velká teďka korona, protože ti charedim jako kdyby často odmítají ty jako kdyby příkazy ze strany toho sekulárního státu, ze strany té izraelské vlády a v podstatě chtějí žít vlastním způsobem a oni to úplně vnímají jiným způsobem, oni zase říkají, ta korona to je vlastně zase trest za sionismus a tak dále. Jako, je to, může to pro nás znít jako velmi zvláštně nebo pošetile, ale oni to takovým způsobem jako vnímají. Jo. Tam třeba mezi nimi, protože oni moc nerespektují ty ochranné opatření, které jsou tam velmi přísné. A nějak to jako prostě nejde úplně jako vynutit, úplně jako po všech, jo? Protože to jsou jako obrovský komunity dneska, to jsou statisíce lidí a ty to prostě, že to statisíce lidí nerespektují a jim to úplně jedno, tak prostě ani to ani, můžete ani do vězení, je poslední nic, jako jo, s tím se nedá nic jako kdyby dělat a tak proto mimo jiné se tam ta korona tak jako kdyby drží. Já jsem neviděl nějakou otázku, tady naskočila, já se na to zkusím podívat.
Jo, vy tady něco píšete o tý, jestli můžu nazdílet obraz. A to je něco ze začátku, co to tam vlastně objevilo. Tak já doufám, že to vidíte a potom vlastně dneska tam žádný filmy, videa pouštět nebudu, ale příště už to nějak zkusím, jestli to tady líp nachystám. Snad to půjde. Tak dneska ještě tady budu povídat, už teda jenom chvíli, protože začínám lehce chraptět. Ale aspoň ještě projdeme ten mandát a dostaneme se vlastně k tomu, ať před vznik Izraele, to pak uděláme až příště. No a pak tady máme arabský vlastně nějaký politický uskupení. A tam to bylo zase trošku jinak, jo. Tam to nebylo na základě těch sionismus, samozřejmě vůbec nehrálo roli, protože že jo, ty Arabové samozřejmě odmítali sionismus a to bylo poměrně jako logický, ale zase na druhou stranu oni měli ten vlastní nacionalismus, a chtěli zase tu arabskou Palestinu. Oni jako třeba neříkali, že tam nesmí být žádní židé, ale chtěli zastavit to přistěhovalectví a by tam asi nechali žít v pohodě, v pokoji ty současný židy, ale už jako kdyby odmítali tu další, jako kdyby přistěhoval ty další alie. No. A stále více to stupňovalo a ti nacionalisté byli stále radikálnější. A samozřejmě tam taky už fungovaly určitý jako kdyby milice. Často jako kdyby ty útoky jako vychází fyzický, jako kdyby ta politická jako kdyby ta nespravedlnost jako kdyby víc vycházela od těch Britů a víc od těch sionistů a ta jako nějaká ta fyzická agrese zase naopak víc od těch jako kdyby od těch Arabů, protože oni jako kdyby byli v té pozici toho jako kdyby toho potlačení a oni se tomu jako kdyby bránili, jo. Takže tady jako kdyby jo ta vina je tam jako kdyby na obou stranách na té jedné to byla spíš jako taková jako ta politická nebo filozofická, ta druhá byla jako daleko víc praktická, jako nějaký to první násilí, to skutečně třeba přišlo z té arabské strany. No. A v té arabské Palestině to daleko víc fungovalo na základě jako kdyby nějaký klanový jako struktury té společnosti, kdy je zase nějaký nějaká otázka, hned se k tomu vrátím, ty arabský klany tam hrály, jako ty rodiny důležitý tam hrály velkou jako kdyby roli a měli tam tradiční postavení jako kdyby a to nebyl jako samozřejmě demokratický mandát, ale z toho, že jste se narodil do té rodiny a ta rodina má určitou prostě, jo, tak jako bosové, že jo, třeba jo, nebo jo, v Evropě to taky tak bylo, že jo, že jste se narodil do šlechtické rodiny, tak jste měl moc, jo, nebo když jste to nebyl nějaký schudlej šlechtický rod, tak jste mohli ovlivňovat, když jste se narodil do rodiny Schwarzenbergů, nebo já nevím, Lichtensteinů a tak dále, jo, ne, a, takže tak to tam jako kdyby fungovalo stále, taková ta aristokracie a ti měli v rukou tu politickou moc a pak, když se rodily ty politické strany, tak stejně většinou to bylo kolem nějaký rodiny. No. A v té Palestině samozřejmě bylo řada různých klanů, ale v té politice byly nejdůležitější tady dva, klan Husajný, a to byly takový fakt jako radikální nacionalisti a nepřátelé sionismu a stále víc jako kdyby proti Britům šli a naopak na druhé straně byly Našašíbí a to byli takový pragmatici a ti jako kdyby spolupracovali jako s Britům, nebo daleko víc šli Britům na ruku a byli se schopni dohodnout se sionisty a něco jim jako prodat a tak dále, jako kdyby, a takový jako pragmatici v podstatě, no, tak a tady ty rodiny šly hodně proti sobě a samozřejmě zase jako Britové to využívali, nebo sionisté to mohli jako kdyby využívat a jejich představitelé se chovali jinak, potom ti Husajniovci tam mimo jiné z té rodiny pocházel ten velký muftý, velký radikál, nacionalista a řada dalších vlastně tam byl, údajně jako já si Arafat nějak říkal, že nějak má, byl tam zase ty příbuzenský vazby jsou strašně široký, takže je možný, že tam nějaká vazba jako byla, ale nějaká totálně jako vzdálená, spíš to tak jako jenom říkal, že jo, já jsem potomek těch jako by těch bojovníků za nezávislost a podobně, jo. Spíš jako symbolicky nějakým způsobem to jako je připomínalo. Jo, tady se mě objevila otázka, jak to vypadalo v té době město Beerševa. Kdo byli jeho obyvatele? Přejmě děkuji za díky, taky hodně konkrétní dotaz. Beerševa byla hodně malý město v té době a hodně beduínský. Byla tam je vlastně do dnešní doby velká beduínská komunita a dokonce i na tamní univerzitě jsou existují beduínská studia, se díval, jsem tam byl a takže asi takhle, ale zase taky tam posilovalo, David Ben Gurion vlastně byl stoupencem vlastně zúrodňování ty krajiny a vlastně říkal, my zúrodníme i tu poušť a vlastně ta oblast té Beerševy to byl a tato její okolí,
A on tam mimo jiné měl blízko jako tu takovou svou farmu, jo, nebo takový jako kdyby kibuc, kde žil, tak to bylo kousek od Berševy, takže vlastně tam ty sionistické aktivity a to přistěhovalectví v té Berševě hodně jako kdyby posilovali, ale bylo to jako dost tvrdý, to je jako fakt město na kraji pouště a v době, kdy tam nic moc nebylo, bylo tam fakt jako pár beduínských stanů nebo nějakých pár beduínských příbytků kolem a táborů, tak tam nic moc jako nebylo, no. Ale postupně to se z toho stalo jako kdyby velmi důležitý jako kdyby město. Ale taky vlastně potom se tam jako bojovalo hodně během té války jako kdyby v 48. roce jako kdyby o převzetí o převzetí jako kdyby iniciativy. A mě se zajímavý ta komunita těch beduínů. Oni byli jako ultra konzervativní klanová společnost. Takže tam jako kdyby ani ten nacionalismus palestinský často mezi ně nepronikl a tam jako kdyby pořád, a vlastně je to tak do dneška, že mezi těma beduínama zůstává vlastně jako kdyby velmi, velmi důležitá ta klanová identita. Jakože první je klán a až pak všechno ostatní, jestli jste Izraelec nebo Palestinec, to není až tak důležitý, ale jste nějaký tady klán ale něco, jo. A to jako fakt hraje do dneška roli a řada vlastně, a zase ono se to mění, ale řada z těch beduínů jako kdyby nemá tu identitu palestinskou a v podstatě třeba, ne hodně, ale třeba 10% beduínů, 10% jako kdyby mladíků, mužů, žen, tak chodí do armády izraelský. Normálně tam narukuje, jsou to byly arabský mluvící, etnický arabští vojáci izraelské armády. Jo. A tak to jako kdyby funguje. A Izraelci to samozřejmě využívají, protože potřebují různý odborníky a lidi, kteří dobře znají, že možná jste viděli tu Faudu nebo radu těch dalších seriálů, prostě potřebují ty odborníky na to arabské prostředí a tak dále, takže k tomu je třeba jako kdyby využívají v té armádě a podobně, je to pro ně samozřejmě užitečný, ale oni prostě nemají tu identitu, tu nacionalistickou, tak silnou jako ti nebeduínští, ta většina těch Arabů, kteří nejsou jako beduíni. Ta beduínská zase, tam je to spjatý, jo. Oni jsou jako Arabové, ale jsou braní jako určitý, jako taková trošku vyloučená společnost, jako taková jako zaostalí a tak dále, že to jsou jako kdyby ti kočovníci a podobně a jako se na ně i Palestinci někdy jako kdyby dívají jako přes prsty. Ale zase, jo, je to, potom to může vést tady k tomu, že oni se vymezují i proti té jako palestinské arabské identitě a můžou se třeba i cítit Izraelci. Nebo oni tam prostě ani nejdou, že by měli nějak rádi Izrael, ale ví, že když do té armády půjdou, tak potom budou mít daleko větší šanci se třeba prosadit, získat lepší zaměstnání v té izraelské společnosti a podobně. No. Takže tam to, tak to je hodně tam jako u té Berševy, to tak jako kdyby chodí. No. To je jako, takový fakt jako, je tam samozřejmě dneska už převaha jako kdyby židovských Izraelců, ale pořád je tam jako velká komunita beduínů, tam jako kdyby žije v okolí a i přilehlý jako městech. Ještě něco vidím, nějaký dotaz, nebo nevím, jestli to je, asi ne. Co bliká. Tak. Jo. Tady ještě trošku si to pojedeme, tady ti levicoví sionisté toho Ben Guriona, ti byli jako kdyby ti dominovali ty politice a vlastně, jo, tam bylo jako silný, oni ani ty charedimy neměli moc rádi, ti ultraortodoxtí, protože oni se velmi vymezovali jako v duchu levicových spíš ideologií, jako protináboženský nebo dokonce ateistický, dokonce Ben Gurion sám, on samozřejmě, že jo, tam ta pojmy a vůbec jako ten vztah k té zemi, to je něco jiného, to je jako velmi symbolický a to mají i ti sekulární Izraelci, ale nepřemýšlej o tom nějak jako zaslíbená země a že přijde Mesiáš, to vůbec pro ně není, v to oni jako kdyby vůbec nevěří, ale na druhou stranu jako tu tradici a ty židovský svátky, to pro ně nemá už jenom, že jo, to je podle mě jak Češi, že jo, tak to neznamená, že vás nepokřtili, takže se natěšíte na vánoční stromeček, jo? Nebo třeba někdy jdete na půlnoční a máte z toho hezký pocit, nebo já nevím, ale jakože můžete tady ty jako náboženské věci chápat úplně jinak, jo? Takže třeba ti sekulární sionisté chápali i tu židovskou tradici a ty původně náboženské věci to chápali jako kdyby po svém a Ben Gurion byl takovým čistým jako příkladem a vůbec nebyl věřící žid a dokonce koketoval jednu dobu i s buddhismem, s hinduismem a snad praktikoval jógu dokonce na sklonku života a podobně, jako, že úplně jako mimo nějak jako ty židovský jako náboženský věci se angažoval. Jo, takže
to je docela zajímavý, jo, že ti levicoví sionisté byli samozřejmě, to náboženství plně nehrálo velkou roli. A původně byli jako umírnění ve vztahu k Britům, ale stále víc radikálně ve vztahu k Arabům, protože tam byly ty konflikty, oni zakládali ty kibuci a mošavy, což byly ty různé farmy a takový ty jako komunální farmy, komuny. To je slavný ten koncept těch kibuců, že jste o tom slyšeli. A arabští nacionalisté nebo nějaký beduínský ozbrojený skupiny, třeba i jako ne politicky, ale loupeživý, útočili tady na ty sionistické usedlosti. A oni, tady tam narůstal konflikt, jako kdyby, že, mezi nimi. A oni si taky vytvořili potom svoji milici, jako ochranou pro ty kibuci. A měli taky silné odbory. A tady všechny tady takový ty jako kdyby víc fenomény spjatý s tou jako levicovou politikou, rovnostářská společnost a právě jako velmi protěžovali rolníky, dělníky a tak dále, jo. A bylo to hodně potom jako kdyby evropském vzoru. Zada z nich byla i velmi jako radikálně levicová, jako leninismus, ale i jako kdyby potom velmi obdivovali Stalina. Stalin byl mimo jiné považován za jako hlavního vítěze druhé světové války a ten, kdo porazil Hitlera, tudíž toho, kdo porazil toho největšího jako zabíječe židů, tak Stalin jako měl tady ten kredit toho jako osvoboditele mezi řadou tady těch jako levicových sionistů. Jo. Takže to je taky docela jako zajímavé, že jako dneska zase se strašně ohání Izraelem a vznikem Izraele a tak dále, jako pravice, jako v Evropě, jo? Je to takový, je to hodně zase v tom pravicovém spektru a je ODSka, že jo, tady Nečas a strašný to přátelství česko-izraelský, ale vlastně, jo, ten, skutečně jako to zrození toho Izraele a to uskutečnění, jak to proběhlo, tak bylo fakt jako kdyby hodně ovlivněné těmi levicovými koncepty, jako kdyby, a naopak ti nacionalisté, ten Žabotinský, to byla jako ta pravice, ale ti byli jako o dost výrazně slabší a v podstatě v době, kdy potom málem vypukla jako nějaká občanská válka mezi těmi levicovými a nacionalistickými sionisty, tak Ben Gurion jako jednoznačně převážil a v podstatě je odzbrojil a potom vlastně oni se dostali možnost, buď to půjdete si sedět do vězení nebo vstoupíte do izraelské armády, takže potom oni samozřejmě se začlenili a přizpůsobili se jako kdyby ti revizionisté. A k tomu si ještě něco malinko řekneme, no. A tady mimo jiné, tady ta Hagana, možná jste slyšeli někdy ta jako předchůdce izraelské armády, tak to byla v podstatě jako kdyby levicová nepravidelná milice původně, jako kdyby, jo. Takže ty z Hagany to byly jako kdyby jako levicoví bojovníci, jako, nebo minimálně jako sekulární. Tady jsou různý plakáty vlastně z té doby, nebo někdy po válce tady vidíte dokonce, že jo, plakát hebrejštině k 70. narozeninám Stalina. Právě co jsem vám říkal, ten vztah k němu, proč ho tak, jako ne, to nebylo kvůli čistkám, ale kvůli porážce Hitlera především. A samozřejmě i v sovětské komunistické straně bylo velké množství židů. Já teď vidím Jakuba, že se hlásí, ano. Začal poměrně. Židy perzekvovat, ukázalo mi to reputaci. Já vás zase trochu blbě slyším, zkuste ještě nějak víc mluvit do mikrofonu. Ano. Slyšíte mě teď? Teď je to lepší. Já v tom právě taky slyším odměnu, jenom se chci zeptat, že po druhé světové válce Stalin začal dělat čistky proti Židům v Sovětském svazu, jo. Když se nějaký zprávy dostali do Izraele a pokazalo mi reputaci. To je dobrý point, to je určitě máte pravdu, v Československu to rezonovalo zase v těch procesech se Slánským, ano, to je skutečně pravda, do určitý míry mu to zkazilo pověst, ale zase to byli, že jo, Židé, kteří byli v Palestině, už moc neřešili, co se děje v Sovětském svazu. Samozřejmě mnoho Izraelců se tehdy od Stalina jako kdyby odvrátilo, ale na druhé straně pořád mu jako zůstala že to byl jako ten u té radikální levice izraelský, to většinou stále jako byl ten, kdo porazil Hitlera, jako, což je pravda, že Rudá armáda měla největší podíl na porážce Hitlera. Stalin samozřejmě tam dělal jako šílený věci od těch původních čistek v té armádě a tak, ale jako reálně jako v tom té finální podobě to měli největší zásluhu, skutečně jako kdyby Rudá armáda pod teda jeho diktátorským jako kdyby vedením, jo, takže tomu prostě nebylo možné jako odpárat a nějaký podobě to tam jako zůstalo, no, ale samozřejmě dneska už úplně minimálně, to bylo jako u té starší generace, a třeba tam byl jako československý kibuc, velmi levicový a
ten se rozdělil, protože jedna část jako byla víc ještě jako stalinistická, a druzí byli jenom ti socialisté, jako kdyby, jo. A, jo, takže taky, jo, teď ti lidé prostě přemýšleli jinak, byla úplně jiná doba, nevěděli třeba o těch zločinech, nebo je bagatelizovali, protože právě uznávali ty Stalinovy zásluhy z druhé světové války a podobně, jako jo, je to těžký, to jako samozřejmě to můžeme nějakým způsobem odsuzovat, nebo se nám to může zdát jako divný, ale v kontextu té doby se na to ti lidé třeba mohli dívat úplně jinak. Jako, hlavně po druhé světové válce, kdy skutečně jako to levicové myšlení potom bylo jako velmi silné a mimo jiné i to byl jeden z důvodů, proč u nás proběhl únorový převrat, který taky měl jako obrovskou podporu, že to nebylo jenom, že by si to pár komunistů udělalo za podpory Sovětského svazu, ale mělo to obrovskou podporu ve společnosti. Jo. To je jako, samozřejmě to jako daleko složitější. Jo. A u nás jako řada lidí přemýšlela jiným způsobem. Pak se to třeba uvědomili, že udělali chybu, až přišly ty čistky v 50. letech, ale to už bylo trošku pozdě. No. Děkuji za odpověď. Jo, rád se stalo. Tak. Tady vidíte Ben Guriona na různých obdobích jeho života, od mládí, tam má dokonce britskou uniformu, chvíli sloužil britské armádě a pak ho tam vidíte jako premiéra už jako tam u stolu a na izraelských známkách. A vpravo nahoře to je slavná fotka z toho deklarace nezávislosti Izraele v Tel Avivu 1948. Tohle je jenom taková vlastně taková jako budovatelská mapa Palestiny britské z roku, nevím, někdy ze začátku 30. let. Mimo jiné ty ono to písmo určitě asi, pokud neznáte hebrejsky, tak to nepřečtete, ale ono je to v podstatě, to je jidiš, to není hebrejština, to je jidiš. A jidiš v podstatě byl hovorový jazyk, který se často používal mezi evropskými židy. Dneska už to spíš používají jenom ti pobožní, ale v té době to bylo normálně i v rámci těch sionistických komunit a to je de facto němčina. A takže vlastně tam je napsaný Das Jidische Palestina, jako kdyby, jo, je tam doslova jako napsaný, což je skoro jako to zní úplně německy, že jo. A to Jidiš je v podstatě, dá se říct, germánský jazyk, s příměsí různých právě i hebrejských slov a tak dále, ale používá hebrejské písmo, jo, ale jinak je to v podstatě variace němčiny, jako kdyby, jo, to je docela zajímavé. A tady jsou různý, jako budování nového státu a jaksi jako proměny společnosti tady. Jo, tady vidíte toho jako kdyby od zotročeného pobožného žida tam zhrbeného a tady vidíte toho dělníka svalnatého a kolik přibylo železnic a kolik stromů bylo vysazeno a podobně. Jo. Tady takový ty jako budovatelský věci, co trošku jste to viděli tady na těch předchozích plakátech. No a pak tady byli ti revizionisté a ti jako byli skutečně jako stále víc, to byla jako taková jako nacionalistická pravice a poměrně hodně radikální, až takové jako fašizující v tom technickém slova smyslu, jako takové jako inspirovaná tou disciplínou a tím korporativismem toho jako kdyby Mussoliniho. A fakt to nějakou jako dobu fungovalo. A pak samozřejmě, když naprostá většina se odklonila, minimálně distancovala od Mussoliniho, ale nezměnili nějak ty svý radikální postoje a byli velmi ostře proti levicový, proti liberističtí a byl to obrovský jako kdyby konflikt jako takový jako kdyby filozofický jako kdyby právě mezi těmi pojetími toho sionu. A pak to v podstatě vyústilo málem občanskou válku a oni byli velmi radikální, byli ještě jako dá se říct daleko tvrdší. A skutečně jako kdyby, pokud lze mluvit, potom Britové začali mluvit a oprávněně o sionistickém terorismu, protože skutečně vznikly teroristické protibritské skupiny, tak to vycházelo hlavně tady z těch revizionistů. To byli opravdu velcí jako kdyby radikálové a často jako velmi jako bezskrupulózně bojující za tu jako kdyby nezávislost té židovské Palestiny, jako kdyby, jo. A takže taky se to štěpilo, nebyl revizionista jako revizionista. Takže zase Jakub se hlásí, ano? Já se omlouvám, že žiju s dotazem. Ale... No to naopak, to jsem rád za dotazy. Do téhle struktury přišla i ta skupina Lechy. Ano, ano, přesně tak. K tomu za chviličku se dostanu. To bylo jako kdyby ještě takovej, tam za chvilinku to uvidíte, jo, tady, nebo možná to je na dalším slajdu. Tady vlastně vidíte už jako kdyby propagandu těch revizionistů, vlevo vidíte Žabotinskýho a on byl vlastně, to bylo několik organizací, taková mládežnická Bejtar, a
A potom tam byla takom, jako měli ti levicoví sionisté, měli tu Haganu, tak oni měli Irgun, jako kdyby. A ten Irgun byl jako velmi vyhraněný právě na základě té žabotinské ideologie, ale nebyl dostatečně protibritský. A Žabotinský pořád nějak počítal s tím, že ti Britové nakonec se nějak to, jako se s tíma půjde domluvit. On potom zemřel v roce 40 na infarkt, jo? Vůbec to nějak nesouvislo s druhou světovou válkou, dokonce myslím ve Spojených státech zemřel. A pak tam nastoupil ten Begin a toho tady vidíte na té fotce vpravo a to myslím, že vyjadřuje ta fotka dobře tu jeho osobnost a ten radikalismus. A tady potom vidíte britský plakáty, kde Britové vlastně definují teroristy a tady vidíte, to je to vlevo, ten zakroužkovaný, to je Menachem Begin, který vlastně taky z toho britského pohledu byl vnímaný jako terorista. Do určitý míry on měl skutečně zodpovědnost za řadu násilných útoků. Byť on říkal, že se vždycky jako distancuje, že nechce zabíjet civilisty, ale jako pouze bojuje proti tomu režimu, proti té britské správě a proti britské armádě. Jo? Ale bylo to taky kontroverzní, že oni to často dělali i během druhé světové války, kdy vlastně Britové bojovali proti nacistům, tak oni zároveň jim jako podráželi nohy. Jo. Tak to bylo vnímané. Vlastně ten David Ben-Gurion to zase říkal, že podívejte se na ně, jo, tady Britové, my sice Brity jako s nima mnohem nesouhlasíme, ale Britové taky jako bojují za nás jako pořád, jo, během té války a mají velký zásluh na poražce Hitlera a to. Jo, takže to bylo taky jako hodně kontroverzní. A tam potom ještě se oddělil ještě radikálnější, a to je tady ten chlápek na té známce, to byl Abraham Stern, a to byla vloženě jako ultraradikální skupina, a to bylo zajímavé, tam už byli jak teda ultra nacionalisti, tak tam byli i ultralevičáci, jak se to vlastně spojuje dohromady, a to byly jako kdyby vyloženě za každou cenu vytvořit Palestinu a největší nepřítele Británie, jo, a oni dokonce, a to byl spíš takový, jako oni nebyli až tak jako silní, ale nebyli zas bezvýznamní. Ale dokonce oni, tam byla pořád nějaká, jak jsem říkal, ten autoritativní, ta inspirace. Tak oni dokonce nějakým naivním způsobem věřili, že se budou schopni domluvit s nacisty a že nacisti přivítají, když oni jim pomohou bojovat proti Britům. Jako kdyby, jo. A nacistům to bylo úplně jako kdyby šumafuk. Lidově řečeno, a vůbec na to nereagovali. Jo. Ale jenom, že i takový jako extrémní postoje u těch nacionalistů jako kdyby existovaly. A ten Stern potom byl zlikvidovaný Brity, nevím, 42 nebo 43, zabila britská jako kdyby tajná služba v Tel Avivu, tuším, protože fakt jako jim přerůstal přes hlavu. A oni měli zodpovědnost potom za vraždu tam různých britských politiků a vojáků. A pak vlastně tam se stal jedním po té Šternově smrti, se stal jedním z vůdců ty skupiny Lechy, jak se jmenovali, a tady to je jejich, ta přísahající ruka, to je její znak, tak jedním z vůdců se stal Jitzchak Shamir a byl se taky zodpovědný podobně jako ten Štern, vlastně za, mimo jiné zavraždili hlavního vyjednavače OSN v Palestíně, hraběte Bernadota. Jo, a to jako fakt jako bylo obrovský samozřejmě jako fail, jo, a zase ten Ben-Gurion toho využíval, pojďte se, to jsou teroristi, svým způsobem jako měl samozřejmě pravdu, jo. Ale dost často ta levice využívala toho, jako těch etnických čistek, který jako prováděli ta ultrapravice, tak oni jako tomu nezabránili, třeba jako kdyby mohli, sice jako kdyby kritizovali, ale jinak proti tomu nic zásadního jako kdyby neudělali, jo. Tam byly třeba nějaký vesnice palestinský, byly jako zmasakrovaný a podobně, jako kdyby, jo. Takže ten Shamir potom se stal později paradoxně taky jako kdyby izraelským premiérem, stejně tak jako ten Begin, jo. Takže Izraelci, kteří pořád jako o Palestincích říkají, no vy máte v čele ty teroristy, tak jako kdyby technicky vzato je to možný říct i o právě minimálně těchto dvou izraelských premiérech. Je to minimálně z toho evropského, britského pohledu, že skutečně zcela legitimně oni používali teroristické metody a vraždili jej civilisty jako kdyby a podobně. A jo, nikdy vlastně nebyli povoláni nějaký jako zodpovědnosti, nebo za to nebyli, jo. Prostě tak to jako na tom Blízkém východě chodí někdy jako velmi tvrdě, ale tady jako ta retorika, jo, vy máte v čele země teroristů, nebo jo, že to je jako dost často na vodě, protože většinou si ty strany nemají v tomhle ohledu úplně moc, co jako kdyby vyčítat, no, takže to je jako docela zajímavý a zase různě zase tady v Evropě, na to jsou samozřejmě různé pohledy, je to různě zlehčováno, nebo je to zametáno pod koberec, ale asi by to mělo být braný tak, jak se to skutečně jako kdyby stalo a bez jako kdyby nějakých příkras na jako kdyby obou stranách, byl to jako velmi tvrdý boj a
v obou táborech byli jako velmi, velmi, velmi tvrdí, velmi kontroverzní jako kdyby představitelé. No. No a tady máme tu palestinskou stranu a na pravé straně vidíte ty Husejny ovce a úplně vpravo ten uspívající se muž s turbanem na hlavě a fezem, to je ten velký muftý, jako velmi charismatický a velmi tvrdý politik. A vlevo je Ragib al-Nashashibi, to byl jako hlavní postava té rodiny během toho britského mandátu. Asi možná by vás ani nenapadlo, že to je vlastně jako možná vypadá úplně mohl by tady nějaký Řek nebo Ital by tak úplně mohl vypadat, má totálně jako kdyby evropskou image. Když to naopak vidíte ty Husejny ovce, to je zase tam vlevo s těma patronama, to byl potom jako jeden z hlavních členů té rodiny a vůdců těch povstání palestinských nebo toho odboje palestinského po druhé světové válce. To byl Abdelkádir. Jo, taková velice klíčová postava toho odboje. No. A dole vidíte obrázek z toho 35. roku, to bylo to povstání první proti Britům a proti sionistům. A to zajímavé, tam vidíte v těch zákopech, vidíte jak chlapy, ale jsou tam mají jako ženy se šátky, dokonce ta napravo je bez šátku, to je normálně palestinská Arabka, jo, že ta společnost byla poměrně sekulární v té tehdejší Palestině, ten jako islám tam nehrál žádnou jako zvlášť důležitou roli. Ale byla jedna výjimka, a to byl tady tenhle chlápek, Izzadin al-Qassam, a to je ten je braný jako takový jako ideový předchůdce Hamásu, a to byl skutečně jako radikální, z toho dnešního pohledu by se dal označit jako radikální islamista, a ten byl taky působil v té době toho britského mandátu a vlastně vytvořil si svou vlastní milici a začal velmi tvrdě jako kdyby bojovat proti Britům a proti sionistům, a potom taky vlastně byl zabit v nějaký přestřelce britskýma jednotkama, ale stal se z něho takový, jako právě získal ten punt z toho náboženského mučedníka a v podstatě stal se takovou jako kdyby ikonou, potom později ten Hamás vznikl o mnoho desetiletí později, jo, ale on jako navázal v podstatě, nebo Hamás tvrdil, že to je, že oni jako navazují na to jako kdyby jeho dílo. Jinak jako ten radikální islamismus v té době byl dost jako kdyby omezený fenomén, moc to neexistovalo, to je spíš pak, až fakt přichází 70. 80. léta, jo. Takže to byla jako dost jako výjimka toho radikalismu, ale v té Palestině, konkrétně ten Izzadin al-Qassam hrál dost jako kdyby důležitou roli. No. A tady pak jenom ilustrační obrázek k těm represím v Palestině britským, a zase to jsou jako různý metody, které potom byť jako tehdy už sionisté jako nenáviděli právě tady ty protiteroristické metody britský, takzvaně, tak to potom sami začali, jako kdyby, sami to jako často přijali, jo. To možná se slyšeli třeba to bourání domů, že vlastně oni chytnou nějakého palestinského radikála, který spáchal třeba sebevražený útok, tak jako tam nejde o to, jenom že jako třeba nějaký jeho nejbližší komplice pochytají, nebo jeho pokud třeba přežil, nebyl to jako nějaký nezdařený útok, ale oni zboří dům vlastně celý jeho rodiny, jo. Bez ohledu na to, kdo tam žije, nebo jestli celá rodina zastává stejný postoj, jakože to je totálně jako kdyby nedemokratická praktika, jako kdyby, jo. A to jako začali dělat Britové. A bylo to samozřejmě jako velmi represivní, velmi jako krátkodobě účinné, ale z dlouhodobého hlediska to fakt jako generuje tady taková politika toho třeba toho ničení těch domů. To jako to generuje obrovskou jako kdyby nenávist, jako kdyby, jo. To tam nepotrestáte jako ty viníky nebo jejich komplice, ale potrestáte kolektivně jako celou rodinu, a pak celá rodina, a zase ty rodiny vazby jsou tam strašně silný v Palestině, tak celá rodina jako vás začne nenávidět a začne bojovat proti sionismu nebo proti Izraeli, jo. Jen čistě to říkám jako model, jak to funguje. Ten okamžik to zafunguje, ale za 3-4 roky nebo až dospěje třeba nějaký jako děti jako z té rodiny, tak se z nich tam můžou stát jako velice snadno radikálové, jako kdyby, a není to možná až tak jako kdyby překvapivý na základě tady těch jako zkušeností a na základě té kolektivní viny, která je proti ním uplatňována. Ale tak s tím zase začali Britové, jako jo, a Izraelci to pak jako přejali jako trestnou jako kdyby politiku. No a tady už se dostáváme do období po druhé světové válce a já asi tady tímhle pro dnešek skončím. A tady vidíte tu demografii, jednak jak se, tady vidíte ten jako graf zeleno-modrej vlevo nahoře a tam vidíte vlastně ty letopočty, jak se to vlastně vyvíjí během, já jsem bohužel blbě dal ten znak OSN a to tak třeba posunu, ale je to zhruba od té první světové války až do roku 46.
A vidíte vlastně ten rapidní nárůst roku 41, je tam vlastně obrovský vlastně už vzestup, to je ta imigrace vlastně z Evropy, ti němečtí židé 30. let, kteří se tam dostali. A pak rok 46, to až tak nenarostlo, ale vlastně už je to 2/3 a 1/3. Takže skutečně jako z toho, z těch nějakých 7% po první světové válce se to změnilo na 33 a tu jako kdyby diametrální změna vlastně ty demografické situace. A na té mapě koláčový s těmi koláčovými grafama vidíte vlastně obyvatelstvo a převahu v jednotlivých oblastech. A v podstatě i v tom roce 46, těsně před vznikem Izraele, vidíte vlastně stále všude mají Arabové většinu s výjimkou Tel Avivu. A v Haifě je to skoro vyrovnaný, ale jinak je to poměrně výrazná převaha Arabů ve všech částech s výjimkou právě toho velmi sionistického centra Tel Aviv. Jako kdyby, jo. Takže to potom jako kdyby zase byl jeden ze základů, proč Arabové z Palestiny odmítali komunikaci s OSN, která chtěla řešit rozdělení Palestiny na dva státy. No. Ale k tomu si řekneme,